Paní Klimovičová, představíte nám vaši kancelář? IK Účetní kancelář vznikla asi před 2,5 lety, a to tím, že jsem 20 let pracovala jako účetní. Studovala jsem i obor zdaňování na Vysoké škole v Brně a proto jsem se rozhodla svými znalostmi pomoci těm podnikatelům, kteří nemají možnost či nechtějí zaměstnávat účetní u sebe ve firmě, třeba i z nákladových důvodů, a pomoci jim jako externí účetní. Navštěvují nás úplně začínající podnikatelé, kteří chtějí poradit, zdali být fyzickou či právnickou osobou, zdali vložit automobil do podnikání. Také nás navštěvují podnikatelé, kteří už fungují nějakou dobu. Zabýváme se také mzdami, dotacemi na zaměstnance, pomáháme jim sestavovat daňová přiznání a optimalizovat daně. První díl bych ráda věnovala kontrolnímu hlášení, protože to je podstatná změna pro plátce DPH. Je to nové daňové tvrzení a novinkám roku 2016, protože právě je prosinec a od 1.1. nastává spousta novinek. V druhém dílu například bych ráda pohovořila o srovnání právnické fyzické osoby, o výhodách fyzické či právnické osoby. V dalším dílu bych chtěla udělat takový průřez s jednotlivými daněmi a celkově i účetnictvím, potřebami, které má ta účetní na toho podnikatele. Podnikatelé nemůžou sledovat dění na daňovém poli, na účetním poli, prostě všechny ty předpisy, které na ně tlačí ze všech stran. A tak je dobré si vždycky ke každému oboru najít určitého odborníka. Tak jak na účetnictví a daně si najít odborníka, tak si najít dobrého bankéře, najít si dobrého finančního poradce v oblasti pojištění. Kdo všechno může přijít sem k vám do kanceláře, poprosit vás o radu, a o jakou radu může poprosit? Úplně nejlepší je, když podnikatel před tím rozhodnutím, že začne podnikat, navštíví účetní či daňovou kancelář. Většinou se to tak nestává, ale to doporučení moje tady je. Navštívit účetní kancelář a rozhodnout se, zdali budu fyzickou nebo právnickou osobou, protože každé má své specifika, každé má své výhody. Musíme si být vědomi, že pokud se staneme právnickou osobou, tak musíme vést podvojné účetnictví, které je na jedné straně časově náročnější, ale na druhé straně má lepší výpovědní hodnotu. Co se týče daně z příjmu, tak právnická osoba platí 19% daň z příjmu oproti fyzické osobě živnosti, která platí pouze 15%. Pokud jsem SRO, tak je velkou výhodou například, že nemusím platit ze všech příjmů sociální a zdravotní pojištění. Takže správné posouzení, zdali se stát právnickou či fyzickou osobou na začátku podnikání, je hodně důležité. Rozdělme si trošičku ty drobné, ty malinké podnikatele na dvě skupiny. Jedni jsou plátci DPH a ta povinnost odevzdávat od nového roku kontrolní hlášení tady bude. Tito všichni rozhodně ať navštíví účetní kancelář, zvláště potom ti plátci DPH, kterým přibydou od nového roku 2016 nové povinnosti v podobě kontrolního hlášení.